Jenny hledá přítele a novou lásku. 8 kluků o ní přišlo zabojovat a získat jí. Do komentářů napiš, kdo měl podle tebe vyhrát, a pokud chceš další díl s někým, kdo vypadne z Love Islandu, tak napiš do komentářů Love Island. Jaký je tvůj body count? 5. 1. Něco mezi 10 a 20. Počkej. Co je mezi 10 a 20? To může být 11 i 20. Jakoby, to je rozdíl. Já to nepočítám. No to chápu, OK. 10. 18. 9. 10. 2. Jste všichni slušný. Zkusím asi vás na Jenny, která si chce říkat Jitka. Takže Jitko, můžeš za klukama. No, hele, každý budete chvilku masírovat jakoby ramena. Ne, že budete sahat někam jinam, ve vyprasata. Jo. Ale ty je... To nečekala, bo. Musím říct aspoň 3, 2, 1, bo. Kýny, čau, dobrý, moc, jo. Užil jsem si to, Tak to máš ráda? Tak každý to dělá stejně, mi přijde. Ty si to pamatuješ, ne já? Mě nemasírou, masírou tebe. Děkuji. Hezky za vlásky. To se nabízí, no, že zezadu za vlásky nebo napadu bez vlásky. Ale jemný, děkuji. Můžu? Ano. Jak se na to koncentruješ? Víš, že to je důležitý. Cením, že mi Šimon takhle vlásky jako to. Ten to obkoukal samozřejmě. V líbání bych vyhrál. Je to typický fyzioterapeut. Poslední otázka předtím, než jeden z vás půjde domů. Co se vám na Jenny nejvíc líbí? Můžete se rozmluvit klidně víc. Jelikož vlastní moje priority, takže máš černé vlasy, černovláska. Asiatky jsou taky docela můj typ. Líbí se mi na tobě tvoje šaty. Děkuji. Takhle na první pohled jako vizáží, ta exotika, nebo celkově Asie, nebo to se mi líbí. A celkově to oblečení teďka momentálně tady. Jelikož jsem koukal na Survivor, tak tě znám ze Survivoru. Líbí se mi tvá povaha, jak jsi hrála tu hru, za prvý. Líbí se mi tvůj šarm a tvé hezký oči a pěkný úsměv. Děkuju. Hele, na první pohled jako já úplně takhle nesoudím, ale musím říct, že máš dobrý vibe, furt se směješ a máš hezký úsměv. Děkuju. No, tak Survivor byl už ukrazen, no tak nevadí. Tak ta exotika, a šaty, a to bylo dobrý. Já bych řekl asi úsměv krásný a eyes contact. Úsměv taky ukraden. Já bych řekl oči, vlasy, postava. Děkuju. Tak jelikož tady byl zmíněný ten Survivor, tak nebyla si úplně moje fanenkyně, ale tady jak na tebe koukám, tak máš dobrý charisma, dobrý úsměv a celkově ti to sluší a jakoby vypadáš dobře. Děkuju. Hele, máš někoho, u koho byla fakt špatná masáž? Tak ta první byla taková, že mě zaskočila. Ne, fakt špatný nebyl asi žádný. Teď lžu. To první se omlouvám a bylo takový jako nečekaný hodně. Kurs na masera bohužel nemám, ale doučím se to. Snaha se cení. OK, takže nemáš nikoho, že u koho by ti ta masáž vysloveně jako vadila? No ta první. Tak bohužel no. Ale děkujeme, děkuju. Teďka se můžete představit, už jste si to vysloužili tak. Tak já jsem Matěj, je mi 18, studuju Mezinárodní konzervatoř a rád hraju golf, Survivor mám rád. Koukal jsi na letošní díly Survivora? Jo. Líbilo se ti to? Jo. Líbila jsem se ti tam? Nechci lhát, takže... Turududumdum. Nebyla jsi můj favorit, tak to řeknu. Okej, děkuju. Tak čau Janis, já jsem Erik, mi 22 let, jsem z Prahy, studuju podnikání a jsem na půl z Afriky. No, tak jsem Vojta, jsem původem z Ostravy, je mi 26, tvořím obsah na sociální sítě. Tak já se jmenuji Honza, je mě 26, pocházím taky z Moravy a... Já jsem taky z Moravy. No, výborně. Jsem bývalá hokejka, teď jsem jako kondiční trenér. Já jsem Jakub, je mi 25, pracuji jako ve škole, jako vychovatele, takže mám rád moc děti. Miluju cestování, jsem fanoušek Survivoru a velký fanoušek fotbalového týmu, nebo fotbalu. Takže já jsem Šimon Kabrhel, pocházím od Litomyšle, teďka žiju tady rok a půl v Praze. Ten Survivor, plně jsem to nepozoroval, ale spíš jsem tam chtěl jít, byl jsem i na castingu, ale bohužel to nevyšlo a mohli jsme se tam potkat třeba. Já jsem Adam a je mi 20, pocházím z Uherského Hradiště. Moje takhle koníčky jsou cyklistika na závodnickém kole jako enduro. OK. V kolik asi přišel opanictví? Minulý rok. Takže v 17. Jo. A ve svém prvním vážném stavu v 18. Ve 14. Jsi jezdec. 16. 12. Ne, dělám se 18. 17. 16. OK. Pak je otázka, za kterou já nezodpovídám, je z produkce. Jak ho máš velkýho? Nemusíš odpovídat. Je to otázka z produkce, takže jako... Asi nebudu odpovídat.
Tak jako dostatečně, akorát, a řekl bych, že jsem vždycky každou uspokojil. Tyjo, jak bych to řekl, já to mám kdy, můj p*** je tak, že... jak mě ta holka zruší, buď je malinký, nebo občas velký, občas střední, tak to mám, ale nikdy jsem neměřil. Hele, tak jako já pravítko u sebe nenosím, ale řeknu tak hokejovou terminologii, jak se my tím řídíme, tak jako nepatří mezi S-kaře ani XL-kaře, takže něco mezi bych řekl, no. Kreativní. Nenosím u sebe metr, ale žádná si nikdy nestěžovala, takže netuším. Gentleman neříká nikdy, ale jsem spokojený. Hele, počítám v hlavě. Ne, nevím, asi normálně, jakože ex jsem vždycky uspokojil, takže v pohodě. OK. Co tě nejvíc rozesměje, jako ve vztahu, nebo s holkou obecně? Jako já nevím, když třeba se nepovedl ten první set, tak jakože mě to tak se tomu směješ, jo? Pozitivní, ty. Co mi líbíš, ty? Ty budeš taky daleko. To je těžká otázka, když vám nějakou blbost a proč se tomu zasmějeme. Jo, asi jako taky každá jako blbost, každá jako bizárnost se nepovede, povede. Okay. Taky no, jakože bizáry ve škole, protože já mám rád prd, jakože někdy to jdeš za hranu, ale tak já jsem takovej. Nemám jakože, když se bavíš o vztahu, tak nemám rád, když ta borka se neumí nad tím povznést a když si z ní udělám prd, tak prostě je z toho v prd ona a nedokáže to přijmout a pak mě za to hejtí, tak to nemám rád. Jak jsi říkal třeba ve vztahu, co, jako když se zasměju, tak když je ten začátek vztahu a jak si každý dává bacha na každou věc, krknutí dole, tak když se ta holka třeba prdne poprvé, tak je to nejvíc, tak se zasměju. Tě se střelí úplně. To se stalo asi. Jo, hoděkrát. A přijmu to? Jo. Jak to můžeš nepřijmout jako? Normálně, jsi sprdla, tak jdeš domů. No. Ty jsi říkal jako ohledně toho vztahu ze dřív, že jsem byl z něčeho podělaný a nervózní. Teďka už se nad tím dokážu úplně jakoby povzníst a úplně s nějakým jiným nastavením, úplně se tomu spíš zasměju právě. Okay. Já se takhle třeba ve vztahu zasměju převážně nějakým našim trapasům společným, když je ta holka hlavně otevřená, tak je to rozlepší, jakož i v tom sexuálním životě člověk prostě najde svoje trapasy a prostě čemu se zasměje. Já jsem si člověk to vědět těžký, jo, prostě někomu vyhodit. Na tomhle to rozstřem. Jak by vypadalo tvoje ideální rande? Restaurace, anebo doma, svíčky. Nějaká procházka večerní a buď nějaká restaurace, nebo piknik. Bylo kreativní. Projížďka v autě, skončit na Petříně, přikladu hvězd a pak jít domů. Určitě nějaká prochajda jakože v chillu, nic strojenýho, nemám rád prostě takový to, že jo, letíme do Dubaje, uděláme si tohle, takže jakože hodně v chillu poznat se, chytit stejný vibe a podle toho se to pak odvíjí, no všechno. Tyhle ty, no, co říkají kluci, tak je to furt jako stejný, jako to ohraný, jaký nic proti mám, ale kdyby byla fotbalová fanouška, kdyby byla fotbalová faninka, tak ji vezmu na fotbal, pozvu ji na pivo, na klobásu, na skřenem, a jdeme se koukat na fotbal, prostě klasika. A kdyby nebyla fotbalová, tak nemám zájem. Yes, mě se to líbí. A rozhoduju tady. A teď že mají smůl na pury na klobásu. Skřenem. No a mně asi nejde úplně o to kde, ale spíš s kým, jak si sedním prostě celkově. Já si dokážu představit rande, třeba někde venku, popřípadě ten piknik, strávit ten čas tak, aby prostě jsme zabavili, poznávat se furt do kolečka takto. OK, jako měl si trochu nevýhodu, asi budu muset poslat tebe domů, protože už všechno už bylo vlastně řečeno. Teď máš takzvanýho bílýho Petra. Jaký je tvůj životní cíl a kolik bys chtěl vydělávat peněz? Finanční a časová nezávislost a vydělávat, třeba odsovky už je to v pohodě, ale čím víc, tím líp, jakoby, no. Můj sen je od 18 si otevřít firmu jakože skrz cestovku, ale s fotbalem a s hokejem, že když týma třeba Slavie pojede do Londýna někam hrát, tak budou mít jako třeba na 5 dní, budou tam mít průvodce, tohle organizovat všechno. Okay. Životní cíl, měl jsem životní cíl nebo sen od malička, tak jsem chtěl být jako asi jako každý, tak jsem chtěl být jako profi hokejista, co jsem mě jakože... Většinou chtějí být fotbalisti. My ne. Ne, tak to se mě nepovedlo, měl jsem k tomu nakročeno, ale jsem si to nějak, bych řekl, dodrbal sám. A jak jsem vlastně z té hokejové bubliny tak vyskočil, tak jsem vlastně teď, dá se říct, působím na té druhé straně jako trenér. Takže v tom bych chtěl jako asi nějak pokračovat a zároveň nějak bavit lidi, jo. Mě baví jakože tvořit content, nějaký na TikToku a takhle, takže... A tak cíl asi, jakože nějakou dobu tvořím ten obsah na ty socky, tak někam se jako dosáhnout, nebo dotáhnout to někam a zároveň to dělat úplně jako jinak než všichni ti tvůrci tady. Já bych řekl, že jelikož studuji podnikání, tak chci mít vlastní hotel a bych řekl částku. Když budu mladší, tak mi stačí nějakých 200-300 tisíc, ale časem, až by mít třeba budoucí partnerku, tak bych chtěl mít třeba nad 500 000. No tak protože hraju golf, tak bych chtěl být golfista, že jo? Tam jsou ty peníze úplně jiný. Ty největší třeba berou 3 miliony dolarů za turnaj, když vyhrajou. A kdyby mi nevyšla dráha golfisty, tak třeba zpěvák nebo herec a 100 000 měsíčně by mi stačilo. Pojďte mi nějakým způsobem ukázat, že máte sílu.
Jakýmkoliv způsobem. Mentální nebo? Fyzickou. Pokud zvednete pohledem křeslo, taky můžete. Trénu box, takže můžu vypnout. Až se na tebe dostane řada, tak můžeš někoho zbít. Ideálně z těch, ale co už vypadly, jo? Můžu si půjčit tady? Ne. Výborně. Jo, dobrý, půjď si domů. No, jsem v prdě. Dívej, jo, jak mám sílu, kam. Výborný. Hop. Tak jenom tři, abys neřekl. To je všechno, jo? Tak já můžu to dělat ještě třeba půl hodiny, jako jestli to zvládneš. Půl hodiny. Dobře ty. Jo, je to tam. Ty vole, ty jsi ho napnul jak luk. Dobrý, dobrý, a to bylo nejlepší, cením. Dvacka byla výborná, ale kluci byli lepší, takže rozloučíme se s 20 korunou. Děkujem. A bylo to super. Co bys rád změnil na svém životě? Všechno. Všechno jsem chtěl říct. No, ale co se týče jakoby mě, bych řekl jakoby nastavení, a to tak posledních 5 let právě se snažím úplně maximálně přetransformovat jakoby mentálně, podvědomí a všechno. Si myslím, že jsem na dobré cestě, se pořád snažím posouvat každým dnem. Já mám asi jedinou chybu, nebo máme asi víc chyb teda. Tu jedinou, co chci jako hodně změnit, že dřív něco řeknu, než si to promyslím, že občas řeknu jako, že hodně špatnou věc, než si to promyslím a řeknu. To se nám líbí oběma. Tyjo, já jedu dneska, tyjo. Taková moje jakože chyba, nebo co bych chtěl změnit, je, že jako z části tady souhlasím s kolegou, s tím, že dřív střílím, než přemýšlím. Nevím, jestli to chyba, ale já říkám prostě věci upřímně, přímo, prostě co na srdci to na jazyku, tak to řeknu, i když je to moje holka, brácha, cokoliv, prostě tak to jak říkám. A někdy s tím ti lidi prostě to nesnesou do očí tu pravdu, takže nevím, jestli je to jako vyloženě, co bych chtěl změnit, ale s tím se jako potýkám nejčastěji, co prostě lidi hejtí, jakože no. Tak já bych řekl, že chci být každý den lepší. Já už jsem jako ve fázi, když fakt už vím, co chci. Byl jsem na Malorce poslední půl roku jako Erasmus a uvědomil jsem si, že prostě už je čas víc makat na sobě. Tak já si postavu být míň cholerický, míň stydlivý. Jaký je největší jako dobrodružství, který si jakože zažil ve svém životě? Nebo může to být nějaká crazy věc, dovolená, cestování, cokoliv, ale něco jakože jako moc lidí to nezažilo třeba takhle? Částečnou amputaci prstu. OK. Jakýho? Cože? Jakýho, že to není poznat? Tady ten. Dík. Stalo se mi to na země dělce, ještě když jsem byl, než jsem přestoupil na konzervatoř. Máš vlek a nakládáš ho jakoby na traktor. No a máš takový kolík, který tam musíš jakoby zašpuntovat, aby to prostě drželo ten vlek a i ten traktor. No a ten učitel, mně přišlo, že furt jezdil dopředu a dozadu. Tak jsem na něj, a ten motor křičel, tak jsem na něj jako zakřičel, ať stojí. Tak jsem ho tam dal a on se samozřejmě se prostě šprajcnul. A nešel jako vytáhnout vůbec. Jakože normálně, tak jsem tam dal takhle prst a on jakoby zacouval. A měl jsem rukavice, což zaplať pámbu, jsem dal ty rukavice a ten prst plandal. Ten prst byl prostě takhle, no, takže jsem tam prostě úplně ječel a to, no, a pak mě vezli do nemocnice. Tak já bych asi přišel na něco lepšího, ale napadá mě, když jsem byl na Malorce, tak jsme byli na jedné akci a už bylo pozdě, ujeli nám autobus, tak jsme jeli jakože autem, co jsme si pronajeli. A jeli jsme přes to Malorku, jakože přes ten arenál na Seber a museli jsme odvést kamaráda do Alkudy, potom do Západu až zpátky do Palmy. Ale v půlce se nám jakože odešlo auto, takže zase 3 hodiny jsme šli pěšky až do Palmy. OK. A všichni jsme byli opilí. I ten, co řídil, jo? Jo. Super. Tady s kolegou mám něco podobného. Tak já jsem taky chodil na strojírenskou školu, tak tam byly soustruhy a šel jsem za spolužákem, že si pokecáme a z toho se odvíjí taková špona a z toho se nesmí chytat, protože ono to může zatáhnout a urve vám to prst nebo něco. No a já jsem, tam už byla taková kopa, jak jsem si vzal. A jsme si kecali a z něčeho nic to škublo a říkám, co je, ty vole. Ono to na ně nebolelo, jo, ale pak jsem se podíval na prst a taky mi vysel tady, oh, mám tady jizmu, no, ještě. No, možná takový trapnější, ale to nevadí. Mě bylo 14 až 15, nevím, nějaký rok. A dostal jsem jako k narozeninám jakoby skok padákem. Takže to pro mě byl největší jakoby adrenalin. Ale ještě oni se nějak domluvili, moje rodina, jako s tím, s kým jsem skákal, ať si ze mě udělají sandu, že nejde padák. Já 14, 15 let, tyva, a nejde, to nefunguje. Naštěstí to jako šlo, ale jako hnusný zážitek už je 14, 15 letech. Málem, tyva, já jsem se podle mě i pochcel. Jako to jí dostal infarkt, kdybych skákal parákem a on mi řekl, že to nejde. Když to tady bavili o těch úrazích, tak jenom si pamatuju právě, že ze dřív s kámošem jsme jezdili na krosce ve dvou, jsem ho vozil po údolí a tam byla tak metrová tráva, tak jsem do toho vlítnul v rychlosti, ale neviděl jsem, že tam je hrbol, takže nás to vykoplo, letěli jsme do toho kopce, jakoby
na přední kolo. A jak jsme se pozbírali, úplně motorka rozkašená mi taky. A potom on, nebo jsem myslel, že jsme v pohodě, a on se potom všiml, že mám červenou nohu. A tady mám ještě jizvu, jsem měl úplně díru, až jako skarsovali úplně. Okay. Jste všichni skoro umřeli. Budu muset jedno z vás vyřadit. Samozřejmě, jako pokaždý, to dělám velmi nerád. Ale řízení pod vlivem je velký problém, pane. Abyste si to pamatoval, tak pro vás dnešní etapa bude muset skončit. Ne. Jak ne? Teď používám kartu. Divokou kartu. Divokou kartu. No, tak jsme v prdí, vole, no. OK, tak jo, tak v tom případě nikdo nevypadává. A můžeš ji použít jenom jednou za celý video, jo? Aha, počkej. Já bych ho vyhodil. Tak jdi domů. Jako už ji potom nemůžeš použít. A kolik to dáš? No tak, tak já ti když tak potom vrátím. Promiň. Jaká je tvoje nejoblíbenější část dne? Proč? A s kým? Dopoledne se spolužákama. Ne, já asi jakože teď trávím nejvíc čas se sebou. Sám se sebou prostě, jo, že si jdu, buď se jdu vymlátit do gymu nebo takhle. Tam už se to pak začne nabalovat, ale vždycky to začíná, že jsem sám. A pak prostě klasicky prostě felíme s chábrama. Chill, pohoda, brikule, jsem tam. Felím s chábrama, dělám brikule. Kdybych měl přítelkyni, tak trávím čas, nebo ten den čas trávím nejradši s tou přítelkyní. Samozřejmě, to by byl nejkrásnější okamžik vždycky. A druhej ve škole, když hlídám děti, protože miluji děti, takže je to můj nějaký náboj zatím. To je hezký. Tak jako by asi taky, jak jsi říkal sám se sebou, jako dá se říct třeba teďka v Praze rok a půl, dá se říct jenom sám se sebou z většiny a s partnerkou. Nezáleží kde, ale s kým, co budem dělat. OK. Ještě vám dám šanci. Jaký máš typ holek? Bruneta, štíhlá, větší ňadra. Větší zadek. Se nedíváš celou dobu na mě. Teď se koukat na jiný. Aby mě podporovala, v čem, jako, co dělám a tak. U mě já to tak mám, když holka není prostě krev a mlíko, tak mě prostě nepřitahuje. A jako mám rád, když má prostě, ať to nejsou jenom kosti. Holka prostě mám rád, když má něco jako na sobě udělaný, jakože umělý, připíchlý, něco a tak. Mm-hmm. Nemáš rád? Mám? Bože. Jak to znají Beťáni, aby prostě měla něco uvnitř, záleží na tom vzhledu, ale aby byla prostě, aby měla něco uvnitř, aby měla nějaký charisma a nějak se dobře projevovala. Mm-hmm. Ohledně vzhledu, nebo dřív jsem byl extrémně vybíravý, na každém detailu asi, a postupně jakoby jsem se snažil nelpět už na ničem, takže už jakoby nekoukám na typ vzhledově oči, vlasy, samozřejmě nějaký ideál, třeba tady, tak přibližně, ale jakoby povahu je samozřejmě, aby jsme se sedli jakoby celkově ten vibe, jakoby i stejný zájmy. Co bude vyřazovací? Řekni palící hlášku, kterou by si prostě zbalil. Prostě potkáš holku takhle na ulici a co jí prvně jako řekneš, jo. Aby si prostě... Čím jí dostaneš. No, čím jí dostaneš. Čau, kam tečeš, ale jakoby abych to neřekl, bych radši se s tím někým nejdřív jako nějak střetnul a potom rozbavit se, že jo. Ne, že bych za někým dole vzal a zastavoval ho třeba na ulici, no tak. Okay. Kdyby měl přítelkyni, tak za prvý na žádnou ženskou nekoukám, ale ani nemám pomyšlení. Ale to asi nekdo přítelkyni, to nezajímá ani mě, ani jiný. Zatím nemám žádnou, no. Ale to nevadí. Já nevím, kdybych třeba seděl třeba někde v restauraci a seděli bychom jakože, tady byly stoly, abych seděl tady, oni tady, abych byl s kamarádem, ona s kamarádkou a prostě bych třeba jedním uchem jako poslouchal. Že by si potrval na uchu. Kdybych jí slyšel jakože třeba nějak mluvit rozumně a docela jakoby by trošku se mi líbilo jakože co mluví takhle, tak bych asi jakože otočil se, zeptal bych si nebo řekl bych jí prostě nevím, jestli mi nedá třeba kontakt, třeba telefonní číslo, že se můžem popsat a třeba někdy v budoucnu třeba zajít ven a poznat se víc. Super. No tak já nejsem tady na ty, nebo nejsem, já tady ty seriózní nebo takový ty basic hlášky, jakože ahoj, jak se máš a co děláš, tak to úplně nefunguje, nebo mě to teda nefungovalo nikdy, já jsem to nepoužíval, takže většinou jsou to takový ty cringe, no, že třeba dojdem a říkám, že třeba být malina, tak je tě škoda do jogurtu, jak seš cute a takhle, no, takže. A většinou to funguje, jako, takže. Jako, a minimálně tím rozvedeš konverzaci. Přesně tak. No a pak ta borka vždycky se jako tak lehce usměje a už to jede samo, no. OK, dobrý. Já budu koukat zase na prážu. No. Máš strašně nádherný oči.
chtěl bych je vidět každý ráno. Ne, půjdeš se někam, půjdeš se mnou někam. Tyvo, to mě hloupu, ale. Okay. Ty jsi byl jediný, kdo jakoby se jakoby nesnažil, protože jsi říkal, že jdou po tobě. No nejdou tak úplně, ale... Hele, řekl to, jak už za tím stojí. Já za tím nelezu. Ale ne, chápu, ale ostatní jakože projevili snahu, ty jsi projevili snahu o mě, to je takový, nevím, nějak špatný video. No tak jo, takže tebe vyřazujem a děkujem. Tady bych chtěla použít tu divokou kartu a vrátit kolegu, který vypadnul předtím. Nesouhlas. Tak pojď tady. Je pro tebe stejná otázka. A jak by si mě zbalil na ulici? Tak já bych přišel a řekl bych, ahoj, jak se jmenuješ? Kdo jsi to vzala? Kdo jsi to vzala? No, ten úsměv krásný. Okej, dobrý. Tak dobrý, udržel jsi místo. Teďka bych chtěl udělat jako situaci. Jste ve vztahu s Jenny, jo? Ale brutálně jste se pohádali a snažíte se to napravit. Tak co byste řekli nebo udělali pohádce, která jako byla fakt špatná? Lásko, pojďme to nějak vyřešit. Teď to není jako ztracený, teď to můžeme nějak ještě napravit. Můžeme jít na restaurace. No a jak? To jsi podělal. Já nevím, koupím ti kytku, koupím ti, co budeš chtít. Ne, nic drahýho. Ale fakt bych to chtěl nějak prostě napravit, tak mi něco řekni, abych to mohl prostě dát dokupy. Tak já si to ještě rozmyslím. Tak já bych ti dal prostor, to za prvý, ale zase ne moc, protože to by vypadalo, jako bych tě nechtěl. A potom bych, jelikož jsem kreativní, tak bych ti něco dal jiného než kytku nebo třeba čokoládu, například. Auto. A pozval bych ji někam ven, abychom se uvolnili a prostě pokecali se o tom dobře, protože záleží, o jakou situaci jde, vždycky je třeba si to prostě vyříkat. Okej. Okay. Bereš hádka teď a tady by se stala jakoby... A jo, teď se stala potom, a ty teď jdeš vyřešit. No, tak tvrdej se. Tak jo, jsi nasraná, pojď na to, jo. Ne, já bych se asi neptal, jako, tady mě to vždycky fungovalo. Ale když se smějete, ale reálně to vždycky fungovalo nejvíc. Věděl bych, že mi teče do bod, tak bych se rozhodl tak, že bych ji asi vzal, kdyby řekl bych jí prostě, dej mi šanci, abych se nějak omluvil, tak bych ji vzal, nebo vzal bych auto, vzal bych ji na každé místo, kde jsme se jako poznali, nebo dali první pusu a zaspomínali bychom si nad tím, jak jsme začali spolu a omluvil bych si ji, pak bychom to všechno vyřešili tam, blablabla, a pak bych přijel zase domů, nebo tady sem, nebo kde bychom byli a udělal bych jí salát. Hej, já přesně vím, s kama to máš, vole. Hej, víš, že to byla úplně, že z filmu a pak udělá mi salát. Já si myslím, že ze Survivoru má... že to tam říkala, tak... Říkala jsem to? Já nevím, ale poslední dva dny ho jí furt, takže asi jo. Šopák. Ne, ale ta odpověď byla jakože za mě asi jako nejlepší. Ty místa byly mega dobrý. Ty jsi měl určitě nejhorší odpověď, jo. Já vím. Je blbý tě zas vyhodit. Že to udělala moje mamka, jí za to nadával, říkám, mami. Ale já asi musím, že jo. Ale já fakt nechci jako, ale ta odpověď byla já fakt jako, šílené, fakt špatná. Druhá šance. Ty už dostal druhou, no, ty, vole. Ty už se... Třetí šance. Do třetice všeho dobře. Ne, to ne. Ale můžeš to zachránit ještě to teď. Já bych už pro Jenis všechno, tak já bych řekl Jenis. Jenis. Tak už jdeš. Jitko? Jenis to není, vole. Já vím, ale jakože Jitko. Jitko. Omlouvám se a ukážu ti svými činama, že se polepším a že už nejdělám znovu tu chybu stejnou. A omlouvám se. Ty ve za toho Jeny se nemůžu prostě. Jakože omlouvám se, ale nejhorší odpověď a Jeny jsi špatný, ale děkujem. Tak jo, jsme na bedna. Co byste udělali, kdybyste vyhráli v loterii? Okej, okay, tak bych pomohl mému nevlastnímu tátovi, protože má penzion a moc se mu nedaří, takže mu prostě půjčit nějaký peníze. Bys mu je půjčil, bys mu je nedal. Bych mu je dal, samozřejmě. A vzal bych ho na nějakou dobrou dovču, aby se odpočinul, protože má fakt teď nervy úplně největší. Okay. Jak se jmenuje jeho hotel? Penzion u Zapadlých Vlastenců. A kde to je? Paseky nad Jizerou. To je u Rokytnice nad Jizerou. Aha. Ne, dělám mu promo. Okej, dík. Kolik jsi to říkal, že to má být? 100 milionů dejme. 100 milionů, takže já bych si koupil asi tady Prážu celýho, bych si koupil celýho YouTube kanál až Prážou. Tak to ti nestačí somičů, ale nestačí. Ani náhodou ne. Vzal bych vás, nebo Jeny bych vzal na Kanáry a všechny vás bych někam taky vzal určitě. Všechny takhle, jo. Jo.
A zajistil bych mámu ještě tak, abych byl jako na srdíčko. To nevím, kde by ti zbylo na můj YouTube, ale dobrý. Máš tam moc věcí, ať to tomu ten YouTube. To nevychází ani trochu. Ale vychází. Nevychází vůbec. Uvidíme, jak si točí panenky už. No pojď. Co mamka mi dala jako domě síly, tak bych vrátil aspoň nějak s penězma, že ona mi fakt jako pomohla s penězma všechno, tak bych něco jí vrátil, nebo i pomohl, kdybych potřebovala. Za druhý bych ty peníze investoval do tý kanceláře fotbalový. Za třetí bych asi si postavil barák. Mm-hmm. Kdybyste měli partnerku? Bylo by to 50-50? Jo, jakou část byste dali jí? Kdybych byl s ní, tak to samozřejmě asi dáme na půl. Protože je to jako, že jako polovička mého, takže ty peníze by byly i s ní, jakože. Takže asi na půl určitě. Já jsem jakože jako hodně sobeček, nebo sobeček, jakože investuju nejvíc do sebe. Záleželo by na situaci, no, pokud bych byl jako s tou holkou fakt to feeloval obou straně, že jsme prostě ve stejném vibe, na stejné vlně, dlouho spolu, tak určitě bych se s ní podělil, jako kdybych fakt věděl, že to má smysl do budoucna. A jakou částí? Záleží, jak by byla mě hodná. Ne, určitě minimálně 50-50. Minimálně. Kdybych to fakt feeloval až tak hodně, jako, jako tak, začal jo, ale začal si s tím, že jsi sobeček a dáváš nejvíc. No. Sobeček v situaci, kdybych věděl, jako, že to není prostě to. Ne, chápu. Vibe. Tak protože jsem skoro všechno dal tátovi a mámě. Už mi se zbylo. Nedával bych to jako 50-50. Asi bych jako zval prostě někam, pak bych dával hezký dovolený. Kdybych chtěl auto, tak bych jí prostě koupil auto. Prostě jí dopřeješ dobrý život. Jo, přesně. Co mi líbí nejvíc ta odpověď, no. Dále dám rozstřelovací otázku mezi váma dvěma, protože jo, jste podobnou. Ty jsi dal nejlepší odpověď, takže ty postupuješ jako předem do finále. Děkuji. Hele, nejvíc šílený místo, kde jste s někým spali? Může to být cokoliv, jako kromě sexu. Jakože a. Může to být i. Ty? Já? Tak asi na Florenci. Jaký metro? Že to nebylo dneska, tak kousek. Ne, v metru ve vestibulu. Normálně, když jsme čekali na metro. A jak? No prostě, já nevím, zakryl jsem bikinu a ona mi ho jako vyhlala. Aha, tak to je docela hustý. No, tak jako těch míst... Bylo hodně. Bylo asi dost, ale ne, tak jako takový bizár, když jeden mám vystřihnout, tak třeba jeli jsme s mojí ex, jsme jeli na rozhlednu tam u nás, na Moravě. A bylo tam jakože relativně nával a vedle toho bylo, tady byla rozhledna a tady třeba 5 metrů vedle bylo kukuřičný pole. OK. Takže prostě hodila oči a šlo se do kukuřice, no. Jako oči dobrý, ale Florence lepší. Nebudem to dělat, že vypadáváš, ale oni postupujou. Hezky diplomaticky. Dobře. Good luck. Takže děkujeme. Děkuji. Good luck. Tak jo. Dík. Děkujeme. Dáme tady dvě otázky poslední, jo, u kterých se rozhodne. Vadilo by ti, kdyby byla tvoje holka influencerka, nebo kdyby vydělávala víc peněz než ty? To, že vydělává víc, by mi nevadilo. Ta influencerka, nevím, no, jakože nemám rád, kdyby, nebo jako, kdyby nás poznával, jako potkávali lidi a hned by jako šli a prostě pak by se jako třeba tvořila fronta na fotku a prostě takhle, ale to, že jako vydělává víc, by mi vůbec nevadilo. No já bych respektoval obě dvě věci, protože nebudu jí zakazovat, co má ráda, co jí živí a co miluje, protože tak s tou holkou nebudu, když mi to bude vadit prostě, když bude chtít být influencerka, tak bude. A nebudu jí zakazovat, aby nebyla, protože jí to baví, naplňuje jí to, asi se s tím chce živit. A kdyby vydělávala víc, tak by to asi samozřejmě nevadilo, ale trošku by mi to trošku vadilo, že ženská vydělává víc. What? Tak bych si našel ještě lepší práci, abych vydělával víc než ona. Jo, no a co kdyby vydělávala, že prostě, já nevím, 500 000 měsíčně, což je jakoby těžký už mečnout. Bylo by mi to asi blbý trošku, no. Jo. Odpustil bys nevěru, případně za jakých okolností? Neodpustil, nikdy. I kdyby byly okolnosti, jako že měla alkohol, nebo že něco pohožila, tak jako že fakt ne. A kdyby jí někdo něco dal do pití? Jako, má si hlídat pití, víš co? Má si hlídat pití. Jako, dobrý, jako, ale na tuhle otázku upřímně nikdy nevím odpověď, ale je to těžké odpověď na tuhle otázku, takže protože já v této situaci asi nikdy nebyl, asi bych se rozhodoval, kdybych byl v té situaci. Kdybych to asi s ženskou byl, nevím, plácnu 3 roky a bylo by to fakt nějaká kravinka, nebo fakt bychom měli rodinu a tohle, nebo to asi není jakože nic. Kdybych ji fakt miloval, tak by asi, je to těžké, no, asi bych ji odpustil a kdyby to bylo asi třeba, kdybychom se znali 14 dní a udělal by to, tak bych si asi řekl, asi to už asi ne, jakože už za 14 dnech jsem se zvedl, že mi podvede, tak to asi ne. OK. Ale záleží, no, nebyl jsem v té situaci. Yes, chápu. Dá se odpustit si myslím, ale jakože je to těžký, no. Dá se odpustit, ale nezapomenout. Jako, řeknu to takhle, vyhrál bys ty, máš nejlepší odpovědi. OK. Ale, nevyhraje ani jeden z vás.
Až se budete dívat na to video, tak to pochopíte. Jeny jsem nakonec nikoho nevybral, takže jde do Love Islandu. Takže jí posílejte hlasy a jestli tě zajímá Love Island, tak na Hero právě vyšel další díl z Jeny a odkaz máš v popisku, takže jestli tě zajímá zákulisí a další videa z Jeny, doraž na naše Hero Hero. Já bych byl moc rád zeptat, jestli by se se mnou šla na rande. Tak, ale děkujeme oběma. Děkujeme. Kdo měl podle tebe nejhorší odpovědi? Asi já, ta poslední jsem se vrátil. Asi červený triko, promiň. Řeknu sám sebe, protože jsem vypadl první. Za mě tady kolega v červených kapsáčích. Asi tady kolega v černých džínsech. Asi to řeknu taky na barvu trika a řeknu červenýho, protože bohužel to měl krátký. Já se taky přidám, no, červený, promiň kamu. Kdybys vyhrál, vzal bys jen opravdu na rande. Ale jo, já myslím, že jsme měli stejný vibe, takže jo. Jo, asi bych ji vzal na rande, jo, určitě. Já ne. Jsem na ní asi moc mladý. Asi ne, není to můj typ. Dal bych tomu šanci, přestože to není můj typ, tak její charisma je dobrý a zkusil bych to s ní. Určitě, jakože asi bych to zkusil, poznat toho člověka a uviděl, co by dál z toho bylo. A za tu exotiku asi jo, ale je moc vysoká na mě, takže asi ne. Jak hodnotíš své vystupování ve videu, celkově to video? Docela zklamání, protože si myslím, že jsem toho mohl předvíst víc a bohužel masáž mě vyřadila. Za mě si myslím, že super, škoda, že ta nervozita docela skákala nahoru dolů. A celkově jsem byl spokojený celou dobu, potom jsem vypadl a jak jsem se vrátil zpátky, tak jak se říká, se vrátíš zpátky do hry, tak to bude, jak je to těžší, měl jsem jenom stres, což nemám, ale jakože video skvělý. První asi tři otázky jsem byl total vyklepaný. Jako Práža super, Jenny je strašně hezká jako žena. Myslím si, že jako dobrý, tak nějak jsem ze sebe vydal to nejlepší, co jsem mohl. Samozřejmě mohlo být něco lepší, ale to si člověk zamyslí až potom časem. Jak říkal kolega, jako taky s tou 20 to byl takem trapný, ale myslím si, že jako v pohodě. Já myslím, že cool, jako v pohodě. Bavil jsem se, bylo to dobrý lidi. Výborná atmosféra, líbilo se mi to a za mě i já, jakože jsem byl i vtipný, si myslím, a bylo to super. A hoďte každý svůj Instagram, Facebook, cokoliv, co chcete. Tak instač honza.leky s dvouma měkký i. Malý J, A, C, O, B, S, S a mezírka dolů a H6. Zavináč, Erik, tečka, B, O, U, Z, měkký I a D na konci. Všechno dohromady. Tak jakoby Matthew, tečka, potržítko. Potržítko, Tomas, Novák, potržítko. Můj IG, zavináč, Adam Dobrovolsky. Jo, Simon Kabrhel. Blazek, Vojta a dvě na konci.